Dobrý den, jmenuji se Jan Šulíček a jsem tady společně s Jindrou Jakubičkou a Filipem Olivou. Jsme z základní školy Studenka v Pardubicích. Právě se nacházíme před domem pana Miloslava Bláhy, kterému si jdeme popovídat o jeho minulosti. Dobrý den, mé jméno je Lukáš Cajner a jsem ze základní školy Studenka v Pardubicích. Dnes je 6.4.2016 a my se nacházíme doma u pana Miloslava Bláhy, aby jsme se s ním popovídali o jeho minulosti. Dobrý den. Dobrý den. Tak pane Blaho, abych se vás na začátek chtěl zeptat, vy jste byl kazatelem a prý jste za to byl i vězněn. Řekl byste nám třeba něco o tom trošku víc? No to bylo docela běžné, protože 50. léta v komunismu, to nebylo nic radostného. A já jsem, totiž abych tomu předešel, původně jsem nestudoval na duchovenskou dráhu, ale mám za sebou obchodní školu, teď se tomu říká ekonomická. A za protektorátu ještě jsem sloužil ve velkém obchodě velikém a pak teprve v 47. roce jsem odešel, to bylo od 44. do 47. a pak jsem odešel teprve do Prahy na studium bohosloví. No a protože jsme měli nedostatek kazatelů v naší církvi v době protektorátu, také to bylo dost omezeno, tak nám zkrátili studium. Po ukončení studií se pan Bláha na krátkou dobu dostal do Hradce Králové jako kazatel. Takže jsem byl celkem v Hradci Králové asi 2 roky. No, načež přišlo omezení, že tam 2 kazatelé nesmí být a navíc byla akce Všechno mladé do výroby. Takže v rámci přesunu administrativních sil jsme dobrovolně povinně podepsali prostě prohlášení, že opouštíme duchovenskou práci. Odtud narukoval na vojenskou službu do Jaroměře, kde ovšem nevydržel dlouho. Odtud mě za měsíc, když už se měl skládat přísahu, tak mě vyhodili. A psík četář mi říká, Blaha, nepřijímejte to, protože máte to nejhorší za sebou, zas byste musel narukovat znovu. No a když jsem přišel do kanceláře, tak nadporučík mi říká, tak podívejte se, víte, co je to rozkaz? Rozkaz je rozkaz, o tom se nediskutuje, ať už vás tady nevidím. Já jsem se ukázal za měsíc doma. Poté, co pana Bláhu vyhodili z Jaroměře, přišel do Pardubic, kde měl dům po rodičích. Začal také pracovat ve společnosti Tesla. Říjen, listopad, prosinec jsem byl v Tesle a k Vánocům jsem dostal obsílku, abych nastoupil do vojenské služby, k PTP, protože podle ženevské dohody duchovním nepatřila do rukou zbraň. A tehdejší minister obrany Alexej Čepička vymyslel pro ně krumpáč a lopatu a zřídil takzvané pomocné technické prapory s těma černýma výložkama. No a na rukou tam dali všechny, protože v té době došlo k pozavírání všech bohosloveckých škol. S tímto PTP nastoupil do Libavé. A z Libavé nás potom tamto šlo, protože, jak víte, patřím k církvi adventistů 7. dne, čili tamhle se můžete podívat nahoru, tam mám 10. přikázání biblické, tak, jak ho Bůh vydal. Ale tam prostě není pomní na den sváteční, ale tam je, když si to přečtete, zna takhle to 4. nejdelší, tak je pomní na den sobotní. Jo. A sobota změněná nebyla, to není, že se to přehodilo nějak. Takže my podle Bible, a nejsme sami, asi 200 denominací církví, které zachovávají sobotu. No, takže adventisté nejsou sami. No ale byl jsem s tím teda pověstný a poručík, velitel roty, měl z toho strach, když jsem ho žádal, abych mohl v sobotu mít volno. Tak říká, to Bláha nepůjde, ale šli jsme na velitelství praporu a tehdejší podplukovník, velitel praporu, říká,
Tak v pořádku, v sobotu budete mít volnou. Poté pan Bláha vystřídal mnoho lokalit, až se dostal do Ostravských dolů. No a tam jsem narazil hned při nástupu. Už on mě věděl, tehdejší štábní kapitán, Bílý se jmenoval, a ten prostě měl uvítací řeč, stál na schodech takhle vzhůru do podschodí a my jsme byli všichni v té hale dole, jak jsme přijeli. A on nám říká, tak tady budete makat a bude se z vás prášit a tak dál a nemyslete si, že se dostanete. U něj taky PTP bylo do roztrhání těla a duše. No a ten štábák měl řeč a říká, soudruzi, definujte mi pojem svobody. No a samozřejmě, že mu nikdo na to neodpověděl, že jo. A on říká, já vám řeknu, jak si představit takovou svobodu adventista. Tak jsem říkal, aha, tak už o mě ví, že jo. A já, on v sobotu nenastoupí do práce a myslí si, že tu práci za něj může udělat druhý. Co je svoboda? Když vaše svoboda nezasahuje do svobody druhého člověka. Jo. No a tak si říkal, no tak to budu mít asi radostné. Tak se tak také stalo, že jsem si to zařídil na dole, u důlního i s naddůlním jsem hovořil, odpracoval jsem směny, jak jsem měl, a v neděli budu mít směnu ještě navíc. Všechno zařízeno, abych měl sobotu volnou a nemohl mě nikdo nic vyčítat. No, jenomže pak to přišlo, já v sobotu seděl na kufru a přišel tam svobodník a říká, co vy tady? No, tak já mu říkám, že mám prostě sobotu napracovanou a že budu fárat až zítra, na noční v sobotu, tak. A protože pro nás je svátek jako sobota přesně podle Bible, tak jak to je od západu slunce do západu slunce, že jo, ne od půlnoci do půlnoci. No, takže jsem mohl v těch 10 hodin na tohle s klidem jít. No a on mi říkal, no to je divný. Tak šel, za chvíli se vrátil, máte jít do kanceláře k poručíkovi. Poručík říká, jak si to představujete? Po tomto incidentu zavřeli pana Bláhu do vězení. Ve vězení se pan Bláha setkal s vrahem, který mu vyprávěl svůj příběh. Rozhodli jsme se, že ho trochu zdramatizujeme. Proto za okamžik uvidíte vraždu v našem podání.